přivítejme potleskem. Startovní číslo 1, Roman Kresta, Petr Gross. To už je za účast. Můžeš nandat samozřejmě. Tak já bych začal tím vozem, ten vosem. Si myslím, tohle bude nástupce. Dáte trochu šanci Vencovi Pechovi? Já doufám, že ne, nicméně samozřejmě. Pardon, přeruším povídání a startovní číslo 1. Roman Kresta, Petr Gross startují na trať 44. ročníku Blagoj Šumava Rally Klatovy. Bych se zalíbení dívá na... Thank you.
Thank you.
Roman Kresta, Peter Gross. Posádka Mogul Racing Teamu. Vosvenšo 207 S2000. Asi pochopitelný, jak k tomu nakonec tedy došlo ke změně? Poslední rychlostní zkoušky nám přestalo auto na předposlední zhruba v půlce RZT a celou poslední jsme si jenom projeli. Nevím, nějaký jsem to nám odešel, přestalo jít auto, výkon, nějaká zase závada. Je to samozřejmě sportovní síla. Nad ničím. Na druhou stranu jsem rád, že jsme tady, máme body, jsme druzí.